Ahoj, já se jmenuji Robin Valeš, můžete se podívat e, i na můj web robinvaleš.cz, ať už se o mě dozvíte něco víc. A napadlo mě pro vás natočit video. E, jestli pak jste si někdy říkali, nebo vás zajímalo, e, co všechno je potřeba a jak vůbec vzniká takový video na YouTube, nebo na jakýkoliv jiný médium. E, já jsem se rozhodl, že vám chci ukázat, jak vznikají naše videa na druhý YouTube kanál zaměřený na auta, na YouTube Lomeno bez komprese. A chtěl jsem vám popsat celý ten příběh toho videa od začátku až do konce, abyste měli určitou představu, co všechno to obnáší, co všechno do toho člověk musí vložit, jak to prostě děláme a jak vypadá výsledný produkt. Abych nebyl zaměřený jenom na mě, tak jenom stručně a rychle. Samozřejmě, že když koukáte na jakýkoliv youtubera, který natáčí gameplaye například, tak to má mnohem jednodušší. Tím samozřejmě nechci říct, že pro to video nedělá nic. Musí tam být nějaká osobitost, taky tam musí být nějaká kvalita, taky nějaký zpracování, taky nějaký zvuk. Ale když to zjednoduším, On zapne kameru, kterou má staticky předělanou někde za monitorem, ku příkladu. Dobře se nasvětlí, dobře se ozvučí a v tu chvíli jenom všechno pozapíná a jede. Potom přijde nějaká postprodukce v nějakém editačním, editačním softwaru kde vlastně spočívá v tom vychytat zajímavé okamžiky, se synchronizovat zvuk, po případě upravit nějakou korekci nebo nějaký kontrast nebo něco takového. Přičemž tohle si myslím, že po obrazu už v těchto případech, v těchto případech gameplayů a podobně nikdo moc nedělá. Když se ale koukneme na jiný případy, youtuberů nebo jakýchkoliv i televizních klidně pořadů, tak vytvořit jakýkoliv video už bývá poněkud složitější. My to samozřejmě děláme pro zábavu, takže se s tím třeba i zbytečně matláme, nebo naopak nemáme dostatečné vybavení pro to, aby jsme si to zjednodušili, anebo nejsme dostatečně ještě znalí v softwaru, který, s kterým bychom uměli natolik dobře, aby jsme si zkrátili určitou dobu. Ale jak jsem říkal, já vám chci prostě ukázat, jak to všechno děláme my. S tím, že vám vždycky k nějakému tom příkladu, co řeknu, hodím nějakou ukázku, jak to zrovna třeba vypadá, nebo co to je, abyste byli v obraze. Myslím si, že to bude pro vás zajímavý, protože málo kdo si podle mě dokáže představit, kolik práce to vlastně je udělat takový 10-15 minutový slušný video, který prostě vy vlastně zhlédnete a řeknu za 10 minut už o něm nevíte ani si na ně nespomenete. Takže vrhneme se na to a vezmeme to pěkně postupně. Já si velkým příkladem vezmu jedno video, na který budete mít vodka tadyhle nahoře nade mnou v Ičku, na který se můžete nejlépe ještě teď hned podívat, nebo si ho puste potom, aby vám to všechno začalo dávat smysl. Je to klasická videorecenze nějakého automobilu. Takže už prvotně se začíná s tím, že vy musíte mít myšlenku, jak to bude vypadat to video. Vy nemůžete se sebrat a jít točit prostě něco a na místě si říkat, uh, uděláme to třeba takhle, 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 takhle. Vy musíte mít konkrétní představu o tom, jak to bude nařádkovaný, mít nějaký příběh a nějakou představu záběru po případě. Takže my, když jdeme dělat takovouhle recenzi na takový lauto, tak bych to rozdělil na takový tři, čtyři kategorie. První kategorie jsou keci, mluvení. Čili potřebujete natočit Vás, jak o tom autě mluvíte, kde říkáte potřebné informace o vozidle, pocity z vozidla a tak dále. To je kategorie číslo jedna. E, tohle vám sebere plus, minus, dvě hodiny, tři hodiny. Jo, než tohle si to potočíte, než si to po případě sepíšete, vymyslíte, nějak sformulujete a tak dále. Samozřejmě pro tohle musíte vybrat i vhodnou lokalitu. Nemůžete pořád dokolo opakovat stejné místo. To by lidi nezajímalo a ani nás by to nebavilo. Takže nějaký výběr lokality plus cesta tam samozřejmě. Takže máte dalších nějakých 30 km jízdy třeba. Nějakou dobu vybíráte to prostředí. A většinou třeba se najde nějaký místo, který vypadá jako celek úplně perfektně. Jenomže pak zjistíte, že když z toho celku vyříznete jenom určitý úsek, už to ten dojem neudělá. Aspoň ne pro ty lidi, pro vás možná, jo? protože to tam znáte, takže si to dokážete představit. Ale když z něčeho krásného vystřihnete jenom kousíček, už to ten dojem neudělá, takže je potřeba se prostě v tu chvíli přemístit a hledat dál. E, to bych vzal jako kategorie číslo jedna. Kategorie číslo dvě jsou statický záběry. To jsou prostě záběry, kde si zase vyberete nějaký místo, nebo jich vystřídáte pár jiných a natočíte s takzvanou statiku. To jsou třeba tyhle záběry, kde vlastně auto stojí na místě a vy prostě ho točíte ze všech určitých úhlů, natočíte si interiér, exteriér a jsou to statický záběry, kdy se auto nehejbe. Třetí kategorii bych nazval prostě průjezdy, nebo aspoň tak jim říkám, ne vždycky je používáme, ale k agresivnějším vozidlům je potřeba ukázat i video, jak to auto jezdí. Takže vy si musíte, za prvý nemůžete být už sám, na ty dvě předchozí věci pořád stačíte tak nějak sám, ale na tuhle třetí věc už musíte být minimálně dva. Nejlépe tři, protože vy musíte najít nějaký úsek silnice, kde vám nebudou jezdit moc auta, anebo když už jezdit auta budou, potřebujete člověka, který vám to bude hlásit do vysílačky a nějakým způsobem to udělat i bezpečný. A jezdíte před kamerou. Samozřejmě, že to není zase jedno místo. Vy projedete před kamerou na jedné silnici, nebo na nějakém tom daném úseku, jenom jednou tam a zpátky a v tu chvíli přestává místo být zajímavý. Čili zase popojíždíte. Přičtěte k tomu dalších 50 km, úplně v klidu, čili další hodina jenom ježděního. No a čtvrtou kategorii bych nazval postprodukce, což už je práce doma na počítači, kde to všechno, ty střípky skládáte do jedné krásné mozaiky, aby z toho něco vyšlo. Teď, vám, teď se vás pokusím vzít trošku do té hloubky. První věc, vybavení. Můžete natáčet jednou outdoorovou obyčejnou kamerkou, kde ale nezaujmete tolik, nebo alespoň možná, že zaujmete, ale třeba pro vaší jakoby, tvořivost to není úplně ono. Prostě chcete to mít hezký, chcete to mít načančaný, a vždycky, když se něco pokazí, tak jste z toho na prášky. Čili my konkrétně používáme tenhle fotoaparát, na který, z kterého teďka vidíte záběry, což je Sony A6400. Plus máme ještě od kamaráda druhý foták, což je Sony Alpha 3. A k tomu ještě další dvě nebo tři outdoorové kamerky. To je čistě obraz. Ke každému z těch fotáků potřebujeme ještě objektivy. Každý objektiv je na něco jiného dobrý. Nějaké je dobrý na záběry celoplošný, nějaké je dobrý na průjezdy, nějaké je dobrý na natáčení interiéru, třeba širokouhly. uhly. E, tím to ale nekončí. To, že máte krásný obraz, vůbec není základ dobrýho videa. Základ dobrýho videa je zvuk, e, čili musíte to nějak celý ozvučit. My vždycky točíme minimálně na dva zvukové záznamy, protože zrovna u této recenze na toho Cadillaca, o který jakoby se bavil nejvíc, tak se nám pokazil rekorder. Rekorder je takováhle mašinka, do které si vy píchnete vlastně mikrofon nebo nějaký nahrávací prostě médium a zaznamenáváte si zvuk. Samozřejmě, že ten zvuk můžete zaznamenávat přímo do foťáku a tak dále, ale někdy ta možnost není. Překáží vám kabel nebo nemáte bezdrátový přenos zvuku. No a nám, když se pokazil rekorder, tak jsme mikrofon píchli do mobilního telefonu. Ale mobilní telefon není prostě stavěný na takovouhle výbornou kvalitu zvuku, takže ten zvuk z mobilního telefonu, i přesto, že jsme do něj dali klopový mikrofon, který teď vlastně i vy slyšíte, tak byl tragický. Naštěstí jsme si samozřejmě sesynchronizovali nebo nastavili zvuk i na fotoaparátu, čili zvuk s celým videu je z fotoaparátu anebo přímo z outdoorové kamery. Tam je potom potřeba si hrát i se šumem a se vším ostatním v postprodukci, protože nechcete, aby prostě lidi o ty uši přicházeli a nějakým způsobem ten zvuk nebyl poslouchatelný. E, takový základní pravidlo dobrýho videa je to, mít hlavně dobrý zvuk a kvalita videa už je ta vedlejší část. E, po natočení těchto keců, který nám teda vezmeme třeba 30 km cesty, Dvě hodiny natáčení, máme první pasáž hotovou. Potom přecházíme k té statice. Tam já osobně používám několik věcí. Je to buď to klasický stativ, na který prostě foták postavíte a uděláte prostě hezký jeden pevný záběr. Ten vypadá třeba takhle. Uh, nebo používám stabilizátor uh, Fujitech AK2000, z kterého si můžete udělat všemožné záběry. Je to stabilizátor, který vám prostě srovná obraz, ať s ním děláte, co s ním děláte. Je to perfektní věc, musíte se s ním hodně učit, my s tím máme pořád velký problém, ale zvládne za vás třeba udělat takový krásný, točivý pohyb bez jediného záškubu. Což je neskutečná výhoda, protože z ruky nebo ze stativu byste to nikdy nezvládli takhle krásně a vystabilizovaně. Samozřejmě, že potom v postprodukci můžete nějakým způsobem obraz stabilizovat. Ale čím víc je potřeba stabilizace, tím víc je potřeba i obraz zoomovat a tím víc ztrácíte kvalitu i širokost prostě vašeho záběru. Takže stabilizátor je jedna z ohromných úspor, jak času, tak prostě ohromný skok kvalitou nahoru. No a nebo se používá takzvaný slider. Z něho vypadá záběr třeba takhle. Je to opět krásný, čistý pohyb, bez žádných vibrací, bez prostě žádných nestabilizovaných záležitostí. Dá se využívat všemožně vše k záběru přístrojové desky, k celoplošnímu záběru auta funguje to nádherně. Je to mechanická věc, takže ta se vám nikdy nevybije a ta vás nikdy nesklame. Nicméně už s ní neuděláte ty točivý pohyby a tak dále. Na to je zase dobrý ten stabilizátor. U tohodle platí to samý, musíte udělat nějakou krásnou statiku, prostě všechno. Já ještě vlastně do čtvrtice, když je ta možnost, tak si potočím záběry i dronem. Dron dodá vždycky perfektní vizuální efekt. Vy to prostřijáte do těch záběrů, ne vždycky se tam hodí, ale prostě záběry z dronu, i přesto, že už se vyskytují v poslední době všude a hodně, tak jsou prostě efektivní. Je to ptačí perspektiva, kterou prostě běžný člověk nikdy nevidí a určitě to zaujme víc než klasický záběr z nějakého fotoaparátu. Takže tady v tom případě je pak potřeba vybírat lokalitu takovou, aby nevypadala pěkně jenom právě lokálně ale i celoplošně, protože s tím dronem lítáte všude možně okolo a je potřeba, aby to prostředí okolo bylo nějakým způsobem zajímavý. Nemusí být hezký, může být vošklivý, ale zajímavý. U toho dronu strávíte dalších půl hodiny až hodinu. Záleží, jak moc si na tom dáte záležet, prostě, jak moc záběru chcete. Jenom abych různě nepřeskakoval tam zpátky, dám vám příklad, že záběrů s Cadillacem jak ze statiky, tak z drona je dohromady třeba jedna hodina. Ve videu je ve výsledku použito asi dohromady minuta 30 z jedné hodiny záběru. záběrů. Záběru není nikdy dost, vždycky je lepší si jich udělat mnohem víc a mín použít, než naopak, aby video bylo chudý. Protože my záběry používáme jak to čistě s hudbou, pro takový efekt, pro takový nabuzení nálady, ukázku toho auta, tak používáme ty záběry i do prostřihů s hlasem. Protože když vám někdo prostě mluví ze stejného místa a čumí furt na vás a nic jiného tam nevidíte, nebo nevidíte to, o čem mluví, tak je potřeba to tam prostřihávat, aby to video bylo takový vzdušnější, energičtější, aby to prostě vocejpalo, když to tak řeknu. No a tím se vlastně dostáváme, ty průjezdy jsou to samý, teda. tam si prostě musíte nastavit dobře autofokus na kameře, mít opravdu ty záběry pojištěný s tím, že budou zavostřený, což nám se většině nedaří, musíme si ještě dokoupit náhledový, náhledový monitory nebo displeje, aby jsme měli opravdu vždycky tu jistotu, že ten záběr jsme udělali kvalitně, protože to vždycky kontrolujeme na malém displeji toho fotoaparátu a tam přeci jenom nevidíte tolik, jako když si to potom pustíte doma na nějakým pořádným monitoru. No a tím se dostáváme k té postprodukci, kde strávíte zase hrozně moc času. To video s tím Cadillacem, ta recenze, mě osobně zabrala 3 hodiny. Kompletní střih, úprava zvuku, úprava bajev, se synchronizování a celková vizualizace toho videa mi zabrala 3 hodiny. Což si myslím, že není ani dobrý, ale myslím si, že to není ani špatný. Určitě nějaký začátečník s jakýmkoliv softwarem by se s takovým videem patlal mnohem díl a vypadalo by mnohem hůř. Ale vím, že zase nejsem žádný extrémní profesionál, který by to měl třeba, řekněme, v klidu za hodinu. A možná ještě kvalitněji samozřejmě ale ta postprodukce je opravdu nejdůležitější. Ono to není všechno o tom to jenom natočit a pak to za sebe naskládat. Vy musíte vystříhat nepovedení záběry, uh, upravit je, zpomalit je, zrychlit je. Musíte při tom natáčení myslet na to, jestli máte veškerý foťáky, veškerý záznamový média nastavený stejně. Jakmile byste měli rozhozený FPS uh, pro lajky snímky za vteřinu, který foťák zaznamená, už s tím v tej postprodukci budete bojovat a už ten výsledný obraz nebude tak pěkný, jako když si to prostě sladíte na začátku hned správně. Musíte myslet na to, který záběry budete zpomalovat, zrychlovat, abyste si zase ty FPS dali větší. Čili já když vím, že prostě záběr bude zpomalený, tak si ho začnu točit na 100 FPS, s čím už se dá pracovat a vlastně výsledný zpomalený záběr bude v 25 FPS. A tak dále, a tak dále. Potom musíte odstranit šum ze zvuku, musíte zvuk zesílit, zeslabit, musíte ho zesilovat, zeslavovat zároveň s hudbou, musíte nahrávku z rekordéru se synchronizovat s obrazem, což už v dnešní době je poměrně jednoduchý. Já mám třeba software DaVinci Resolve, který vlastně zvládne synchronizaci obrazu se zvukem, nebo respektive zvuku se zvukem synchronizaci, kde vlastně máte zvuk z kamery, máte zvuk z klopového mikrofonu, hodíte to tak nějak pod sebe a počítač to za vás se synchronizuje, dokáže to analyzovat a hodit vám přesně ty linky. Čili pak už jenom smažete zvuk z fotoaparátu a jedete. Musíte si tam naskládat nějaký vlastní vizuální efekty, jestli tam máte nějaký banery, jako je vyskakovací banner třeba tady v rohu a tak dále. A s tímhle vším vy si musíte pohrát a zase to nějakým způsobem vyrenderovat a nahrát na YouTube nebo kamkoliv jinam. Já teďka poslední dobou už točím všechno ve 4K, i když to není potřeba, ale můžu výsledný 4K vyrenderovat i ve Full HD a to Full HD bude hezčí než obyčejný Full HD, když to bude se 4 Nevýhoda toho je, že musíte mít hodně, hodně velký úložiště. Protože jedno takové natáčení, jedný recenze mě sebere klidně 100-150 GB volného místa v počítači. Vyrenderovaný video jako takový má od 10 do 40 GB. Určitě by to šlo redukovat, ale bylo by to zase na úkor kvality, což nechci. A je potřeba se některé věci pořád nechávat uložený není dobrý vždycky všechno mazat, protože i po roku děláte video o videu, například, nebo nějaký zpětný pohled o rok zpátky, a najednou koukáte, že to médium nemáte. A i přesto, že si ho třeba stáhnete z toho YouTube, tak tu kvalitu už nikdy nedostanete. Takže já mám třeba i videa z roku 2016 pořád uložení v počítači. Proto mám několik externích harddisků, terabajtech, dvou terabajtech. Počítači mám dohromady asi 5 terabajtů. Externě mám další prostě věci, flešky a tak dále a tak dále. A všechno je potřeba to uchovávat. Já jsem vám tam dával různý prostřihy, jak to všechno vypadá. Doufám, že jsem vás s tím tak nějak jako seznámil, jak to, jak to celý u nás probíhá. Když bych to měl sečíst časově, tak celá ta recenze na Cadillaca, je časově nějakých 8 až 12 hodin, nevím přesně, ale myslím si, že vůbec nekecám. Určitě jsou i náročnější videa a určitě jsou zase videa, které vám dohromady seberou třeba jenom dvě hodiny. No a poslední věc, kterou bych vám asi řekl, že vlastně my průběžně nakupujeme stále pořád něco novýho, a je pořád, jako by se snažíme to někam táhnout. Samozřejmě, že většina diváků si rozdílu ani nevšimne, nebo ho to ani nezajímá, nebo si toho nemá důvod pročímat, ale my, jelikož to děláme jako ten koníček, tak ty chyby víme a chceme je zdokonalovat, že jo, jako každý jiný. Když děláte jakýkoliv svůj koníček, tak v něm nechcete být prostě špatný. Vy si ten koníček chcete dělat prostě a jednoduše správně, pěkně a dobře. No a my se to snažíme dělat, takže teďka se zase zrovna objednávali nějaký nové stativy budeme si se vlastně stativový hlavy, respektive takový destičky, se kterými se pak přidělává třeba foták ke stativu, aby jsme to měli všechno jednodušší, jednoduše předsvaknutelný, protože všechno se musí montovat. Já teď, kdybych z tohohle stativu chtěl ten foták dát na stabilizátor, na ten Fujitech, tak bych musel přešroubovávat destičku, stabilizovat to, vyvážit to a tak dále. Je to zase čtvrt hodiny času. Každý čas je v dnešní době samozřejmě dobrý, takže je potřeba to nějak prostě dát do pucu. Máme jenom jeden klopový mikrofon, kdybychom chtěli náhodou, což chceme, dělat nějaký podcast nebo rozhovor, už nám chybí zvuk, museli bychom zase točit na takovýhle mikrofon třeba, na takovýhle rodečko, mikrofon s 9V baterkou, což už je podstatně větší věc než mikrofon, který máte tady a kvalita zvuku je určitě horší na podcast nebo na rozhovor. Už bychom tím ztráceli zase nějakou tu image toho kanálu a jsou to prostě takové drobnosti, které lidi okolo, který sledují běžný video, ani nevnímají. Když sledujou dokonalý video, tak je ani nenapadne to vnímat, jo? jelikož to nedělají, nezajímá je to. Prostě oni vidí všude dokonalý videa, dokonalý seriály, dokonalý filmy. Jo? Ale my, jelikož to děláme, tak prostě tu dokonalost vidíme, že tam není a chtěli bychom ji. Takže já jsem vás s tímhle chtěl jenom seznámit, možná je to video, který vás absolutně nezaujme. Ale možná je to i video, kterýho kterého vy si sednete a řeknete si, jo, aha, takže oni to ty kluci nemají takový, jo, oni musí udělat tuto, ty vole ještě tuto, no tak to je hustý, teď se to všechno musí naučit. Já osobně stříhám v různých stříhacích programech třeba 6 let a nepovažuju se ani za mírně pokročilýho. Je to věc, kterou musíte dělat furt, jinak dokážete to zapomínat, ty věci. Už jenom pitomí klávesový zkratky, který vám šetří hrozně času. Jakmile ten program měsíc nezapnete, zapomenete půlku klávesových zkratek a máte o půl víc práce. E, nastavení foťáku. S každým foťákem se musíte seznámit. Ono to vypadá hrozně jednoduše, ale vůbec není. Musíte, každý foťák má svůj, spe, svůj specifický obraz. Teď máte dva různí fotoaparáty a potřebujete je co nejvíc a co nejlépe se synchronizovat. Jak barvama, kvalitou obrazu, tak vším. A není to vůbec jednoduchá věc. Takže já doufám, že jste změnili názor třeba na některý youtubery a že si uvědomujete, jaká je to práce a že třeba i si zhlídnete někde nějaký, nějakou produkci a dokážete tam třeba nějakýmu klučinovi napsat oceňuju třeba tvoji práci nebo je vidět, že jsi s tím si tu práci dal a tak dále. A chci tě jenom vyzvat k určité toleranci k jakýkoliv tvorbě jakýhokoliv člověka, protože všechno má nějaký úsilí a ne každý může být perfektní hned na začátek za prvý chybama se vždycky člověk učí a za druhý nikdy není nic dokonalý, když to děláte pouze chvíli. Vždycky je to všechno a jenom v praxi. Já vám děkuji za zhlednutí tohoto videa, doufám, že jste se u něj moc nenudili. Můžete se na mým channel podívat i na starší videa, kde se zabývám všema různýma věcma a já se na vás těším znova. Pokud na mě koukáte poprvé, byl bych moc rád, kdybyste si zaškrtli odběr. No a za nějaký ten komentář nebo palec samozřejmě moc děkuji. Mějte se krásně a čau.